Shiatsu je stará metoda masážní, původem z Japonska, která ale stojí ještě na mnohem starších základech čínské masáže Anma. Pochází vlastně z Číny, stojí na základech klasické čínské medicíny a jejich pěti elementů a teorie Yinu a Yangu. Samotné shiatsu je staré asi 200-250 let a předávalo se vlastně v takových domácích školách z generace na generace až do 60. let minulého století, kdy bylo shiatsu uznáno jako oficiální zdravotnická metoda v Japonsku. K shiatsu je potřeba říci, že je celostní masáž. Liší se mnoha věcmi, jednak provedením, kdy klient, který přijde na masáž, tak se nesvléká, ale je oblečený v nějakém volném, pohodlném oblečení a nedělá se masáž na lehátku, ale na matraci, na futonu, na zemi, aby ten praktik měl dost prostoru a mohl pracovat právě s celým tělem, protože je to celostní a celotělová masáž. A samotná ta masáž spočívá vlastně v aplikaci tlaku různými částmi praktikova těla. Nejobvyklejší jsou prsty, palce, dlaně, ale může se také pracovat lokty nebo případně koleny. A vždycky ten praktik pracuje ze svého středu a vlastně celou vahou svého těla. Samozřejmě nedolehne vždycky úplně, ale přenáší váhu tolik, kolik je potřeba aktuálně. Shiatsu je totiž taková komunikace neustálá mezi tím praktikem a tím klientem. Každým tím dotykem praktik vyhodnocuje aktuální stav těla a podle toho, kolik je potřeba tam dodat tlaku, nebo naopak, jestli je potřeba to místo uvolnit, tak podle toho pracuje. Vlastně celá teorie té čínské medicíny a tím pádem i shiatsu je založená na tom, že my víme, že v těle je životní energie. Japonci říkají ki, Číňané čchy, a tuhle tu energii my ovlivňujeme. A samozřejmě tak, jak žijeme, tak energie jednak proudí v našich drahách a shromažďuje se v bodech a v určitých zónách na těle a ty praktik ovlivňuje. Hledá vlastně plná a prázdná místa. Plná místa tam vždycky počká, dokud energie tam nedoproudí dostatek, a tam, kde jsou plná místa, tak tam naopak pracuje dynamičtěji, aby ta místa uvolnil. Pro těhotné ženy shiatsu je úžasná metoda, protože vždycky se provádí v klidném prostředí a pomáhá té mamince ještě více zrelaxovat. A ta žena, když je relaxovaná, tak vlastně v ní volně proudí jednak energie, ale i krev a lymfa a tím pádem i výživa k tomu miminku. Takže i když ta žena nemá žádné potíže, což je skvělé, tak může přijít na shiatsu a dopřát si vlastně takové vyživující a podporující shiatsu. Pokud potíže má, což maminky vědí, že v těhotenství se můžou objevit různé bolesti třeba v zádech, bolesti hlavy nebo nevolnosti ranní, podivné bolesti po těle, otoky, může se objevit třeba syndrom karpálního tunelu a brnění v rukou, tak s tímhletím vším to shiatsu může té mamince pomoci, protože právě pracuje s celým tělem velmi šetrně, velmi jemně, takže je to i pro to miminko jako přijatelné, že vlastně nějaký cizí člověk se tak přiblíží a pracuje s jeho maminkou a tyhle ty obtíže prostě jdou ovlivnit. Kromě toho ještě je to dobré kvůli tomu, že praktik může ženu naučit ovlivňovat nebo masírovat si určité body na těle a tím pádem i sama si potom ten problém může nějakým způsobem pomáhat vyřešit. A jsou i body, které jsou důležité pro porod. Takže potom v té poslední porodní fázi maminka může ukázat svému partnerovi, jaké body jí má mačkat, aby plod byl co nejsnadněji vypuzen ven. Takže těch důvodů, proč jít na shiatsu v těhotenství, je určitě hodně.